A tak jen se dorazili do Betléma, museli najít místo, kde by mohla Maria porodit. Řada lidí pomocnou ruku nepodala, ale našli se i tací lidé, které je nechali přespat na chlébě v Betlému. Ale také později navštívila hvězda, která to ihned běžela oznámit pastýři. Pastýři, radujte se, narodil se nám spasitel. A kde je? Za mnou. Tak se ihned pastýři vydali za hvězdu. A toto všechno slyšeli i tři králové, kteří si za hvězdou také vydali. A aby jim cesta netrvala tak dlouho, začali si prospěvovat. My tři králové jdeme k vám, štěstí zdraví přejeme vám, štěstí zdraví dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Tři králové dali Ježíškovi vzácné oleje a zlato, ale také se dostalo na pastýře a jejich daru Ježíškovi. A to my ti druzí dáme, darovati, co nemáme, my ti zadu dáme, písně zaspíváme. A my bychom mohli také Ježíškovi zaspívat. Nejprve začne Klárka s písní Narodil se Kristus Pán. A teď zaspíváme ještě jednu písničku. Štědrý večer. Štědrý